konečně nové vlásky. Tohle to už musí pryč. Mě bych dala fiku takhle přesně cikcak. Já, do očí. Tada! Už je to nějaká doba, co jsem naposledy batikovala a napadlo mě, co z nich udělat to, co mám na hlavě. Takovýhle. Když bydlíte v baráku, který je prostě blbě zateplený a strašně moc se tady tvoří plíseň, tak jednou za čas musíte udělat důležitou věc. A nejenom vzít různé věci a vystříkat to pořádně, ať tam ta plíseň prostě není, ale taky to třeba natřít, takže jdeme natírat. Ještě předtím ale musíme uklidit tenhle ten pokoj, aby to tady nějak tak jako vypadalo, ať to tady nezničím celé. Konečně se jde natírat. Jo, a král s váma tady trošku zamával, tak to se omlouvám. Tamhle ten roh už jsem vystříkala proti plísněvou věcí a prostě nějak se to jako nejlepší, no a teďko už venku začíná být zase teplo, plíseň nebude, takže přišel prostě čas na to natřít. I to vypadá na nějaký podobný odstín, takže bych mohla zavázat i ty chyby, co tady jsou po celém bytě. Ahoj princezno, ty tady koukáš ven. Konečně i to období, kdy můžu otevřít okno a nezmrzneme a kočka bude moc koukat ven. Hlavně by to úplně vlastně jedno, jak to bude vypadat, hlavně když tam bude ten nátěr, protože tohleto zeď bez tak není vidět. Tadá! Ještě tam nahoře ještě. Ale v tenhle moment je mi i jedno, já se přejedu ty světla, bych mohla i upravit tu mandalu. A bojím se, že ji pokazím. Fakt už je mi jedno, jestli to bude vypadat dobře nebo špatně, hlavně ať tam není ta plíseň. Ty jsi mi ale rozverný šikulek. Zvládla jsem to. Krása. Už si připadám stejně spokojený, jak ten pán na tom obalu. Možná by si mohla začít dělat novou sérii videí, jmenovala by se Paní domácí a bylo by to čistě jenom o tom, jak něco jako tvoříš v domácnosti, jak vymalováváš, jak pereš. Peru? Jako já neperu. Jak si se učíš něco vařit třeba. Jo, jako že se učím něco vařit, aby si měl navařeno. No to určitě. No jako nějak to musím zkusit, že jo, ti přemluvím. No takže já to tak nechám uschnout trošičku a tady je strašný bordel. No nic, těším se na to, až bude teplo. Že jo, králi? Strašně roztomilý. Ahoj, já jsem v posilovně. Jo, fakt jsem to zvládla a fakt jsem se rozhodla, že začnu trošku cvičit, protože to prostě není dobré. Takže, počkat, chodu zpomalej. Začíná mě chození do posilovny trošku i bavit. Je to špatně a nejvíc mě na tomhle tom baví to, že jsem tady sama. Trošku se toho bojím. Co mám dělat teďkon? Toho byl trapný. Kdybyste se ptali, tak to jsou 4 kila. Pár cviků a už teď mě bolí nohy. Já vím, vypadám trochu jako taková ta krysa, co se rozhodla, že začne chodit do posilky. Ale reálně já jsem trošku přibrala a reálně bych měla trošku zhubnout. Normálně máme s taťkou tréninky s trenérkou. Já jsem vám ukázat, jak to tady vypadá. Prostě mi to je strašně cool a hlavně jsem tady úplně sama. Always. Taky už jsem spocena. 20 minut, jo? Už to cítím jakože. Ale pro mě vždycky zůstane v srdce tělocvična, než stroje a posilování na strojích. Ale i tak si myslím, že je potřeba zkusit nějakých nových věcí, že? Vypadám jak rajčátko. A součástí téhle tělocvičně je i tato chodba. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak si tam určitě už viděli, protože mi tohle přijde prostě strašně cool. Můžete tady běhat, skákat, a nebo třeba... Takže... Už delší dobu přemýšlím nad tím, že bych udělala takovýhle daily vlogy nebo week vlogy, takže napište mi do komentáře, jestli vás tenhle ten content líbí. Jsem se zablila. Jestli se vám tenhle ten content líbí a ať se ho mám dělat častěji. Vítej v mém království. No, nefunguje nám splachování, potřebujeme to nějak opravit a proto jsem si pozvala profíka. Máte štěstí, že jsem šel kolem zrovna. Potřebujeme trošku pomoc, protože já sama na to asi nemám a už teďka nevím docela blivnost toho. Tenhle ten záchod zvládl tolik věcí. To je prostě úplně neskutečný, to fakt nechutí, co? Aha, tady si to vyháklí. Ne, to vyháklí bylo už předtím, no jasně, my to umíme naháknout, my to umíme přidat, ale jakmile to nahákneme a chceme spláchnout, tak se to odhákne. Zpětnej ráz je prostě pohmožděn. Protýká to, já fakt nechceš rukavice na to. No, já tam stejně nevím žádný, protože ono to je úplně... Tam je to nechutný. Musíme do obchodu koupit nové. Jak se to dělá, já jsem to nikdy nedělala. Takže vypadám z vodu. Ti to táto, jsi moc šikovnej. Wow. To je úplně jako ňuňuňu teda, co? No tak to je třeba mega nechutný. Voda, co tady v Praze pijem, no? No to je krásná trošku voda. Trošku kamenitá, jo. Kamenitá. A co s tím teďko? Tohle teda přestalo fungovat. Jo, princezno, chápeš to? Já už jsem to taky pochopila, můžu být instalatér. Vítejte v obchodě. Oh, brkínka. Oh, moje oblíbené. Tamhle ta žába vypadá úplně skvěle. Tati, tady. Tohle potřebujeme. No jasně. Ježiš, to já jsem úplně bych raději stavěla skřínky než tohle. Tak schválně. Můžu kartu, prosím. Děkuji moc, nashle. Děláme unboxing. To bude zábava. Jej. Tolik věcí, co nám k tomu.
tomu dali. Nejde to? Jo, to tam. Ale to musím zpojit. Nakonec jsme použili stejnou krábu. Vnitřek jsme vyměnili. Je strašně těžké. Já nám věřím. Hezký to není, ale funkční to bude. A teď on to tady všude. Vá, ne, dobrý, jakože drží to zatím. Zvládli jsme to! To bylo jednodušší, než jsem si myslela. Právě jsem se snažila nafotit hezký fotky s rybým okem, tak nevím, jestli se mi to úplně povedlo, ale tady jsou výsledky. Díky tomu jsem si udělala i takovýhle make-up, pojďme ho dát dolů. Právě jsem si uvědomila, že mám akné asi 10 let a nikdy jsem se pořádně neuměla o ní starat až v poslední třeba rok, dva kouzlo make-upu. Vždycky jsem se kvůli němu cítila taková nesvá a i někteří lidi mi to nechávali docela sežrat, krom spolužáků na základce, tak i jako dospělí. Dost jsem se z toho ňoumala a potom se tvořilo další akné a jsem se tak jako zacyklila. A potom, když jsem začala působit na internetu, tak se mi i lidi smáli, psali mi takový divný komentáře. Nebyla jsem s tím ze začátku úplně v pořádku. Tak jsem se rozhodla, že to prostě začnu řešit. A kde první začít než u sebe? Začala jsem pravidelně používat různý produkty na mytí si pleti a díky tomu mi najednou začalo být víc a víc jedno, co lidi říkají, protože vím, že proto, abych se zbavila akné, toho dělám dostatek. Takhle jsem vypadla před 2 rokama. A i poznámky lidí mi začínají být celkem jedno, protože pravděpodobně mají nějaký svoje problémy, který nechtějí řešit a snaží se to vybít na mě. Takže jestli máte taky problém s akné, tak nejste sami. A když se budete o svoji pokožku pravidelně starat, tak se budete cítit i líp a bude to všechno v pohodě. Každovečerní rutina, kdy se snažím svoji pleť 100% vyčistit a dát jí všechno, co potřebuje, tak mě i začala bavit, ku podivu. No nic, uvidíme se zítra. Právě jsme do cesty. Právě jsme na cestě do Tachova, teda. Už jsme v Tachově. A jdeme za Áďou udělat nám konečně nové vlásky. Tohleto už musí pryč. Fuj, fuj. Jaká bude barvička, broukům? Rozhodli jsme se tentokrát trošku změnit, ale mám to říct? Můžeš to říct. Áďo, řekni to. Červená. To prostě červené a zbytek bude červený, ale trochu jinak. Třešňově červený. Třešňově červený. Višňově červený? Ano, višňově červený, tak uvidíme, jak to dopadne. Bude to paráda. Ty vlasy nevypadají. To mi chybilo, fakt. Že jo, já se taky myslím. Já s pleškům. Krása, konečně vypadáme jako lidi. Toto teda trvalo. Ta barva je tak sytá. Ty chemiku. Tak jdeme barvit do očí, jo, tak jdeme. Kdybych dala fialovou takhle přesně cik-cak. Jo. To přijde strašně cool. Jo, tak pojď. No tak jdeme. Jdeme, Áďo, jdeme. Já jsem barvit do očí. Ale fakt mě zajímá, jestli to chytne, protože já se bojím, že to je jako moc tmavý to obočí. Bojíš se? Ne, proč? Měl bát, jsem v ruku absolutního profesionála. Ty barví ještě obočí. Ještě se neptá nikdo mě, jestli se třeba nebojím. Tvoje rodiče budou mít radost. Vy nebo to nebyl, jo? Možná je bětím obočí. Obočí. Lásko. To je hezký. Takhle bych to nechala. Spokojený? Velmi. Tada! Červená jako předtím, ale dává takový úplně skvělý odstíny červené. Je to prostě úplně geniální. Já se vlastně ani moc nevidím přes to světlo. Je to trošku něco jiného, ale pořád vlastně stejné. Už je to nějaká doba, co jsem naposledy batikovala a napadlo mě, když mám tyhle ty vlasy, teď prostě krásně červené, vím, že teď to nevypadá moc dobře, ale no prostě já tady mám oblečení, který bych mohla nabatikovat. Přemýšlela jsem nad červenou, nad fialovou, nad růžovou, nad všema různýma barvama. Světlo. Co s nimi udělat? Oni jsou čistě bílí, jsou úplně skvělý, mají kapsičku, samozřejmě moje klasické logo, který mám i vytetovaný a i tady na těch zádech. Co z nich udělat to, co mám na hlavě? Takovýhle ombre. Už jsem dala vařit vodu, tam jako postupně bych mohla. Já to nějak jako zabalím, takhle nějak. Já strašně doufám, že to vyjde na poprvé. Tadyhle ta část by byla světle červená. Jsem si možná měla vzít rukavice, tak pojďme. Tak. Tmavější červenou zkusím namíchat z té světle červené a černé. To je moc černé. To mám na konečky. Ty vole. Je, je. To je hustá ta červená tohle. Oh, pálí. Tak a takhle to potřebuji jakože do přechodu. To je vařící. To prčic. Když možná ta červená. Konec úplně namočím do černé. Já jsem takový mladý alchymista. A teď to nechám hodinu v troubě. Já jsem ráda, že jsem si natočila tenhle ten postup, protože kdyby mi to vyšlo, tak to mám natočené a zdokumentované. A druhou variantu bych mohla udělat. Tyhle ty bílé kalhoty. Zkusím udělat nějakou zase jinačí techniku, aby to bylo červeno, takový rudý prostě. Jako mám já ty vlasy. Zamotáme. Vezmu hrbec. Nejdřív tam dám světlou červenou. Tmavější červenou. A černou. Tak, uvidíme se za hodinu. Ulala.
nabatikováno, já vám to potřebuji strašně ukázat. Vydělala jsem 3 varianty, z toho jednu jsem vám nenatočila. Tady let tam. Upřímně, mně se to jako moc nelíbí, jo? Tenhle ten přechod vypadá debilně, je to takový divný, nevím, no. Mrzí mě to trošku, ale potom tady máme tenhle ten kousek a ten vypadá úplně luxusně. Tohle? Halo? Já si to zkusím. Tohle se mi mega líbí, to vypadá strašně dobře. Já si to zkusím jako šatičky. Tohle vypadá strašně dobře. Ano nebo ne? Ale udělala jsem ještě jednu variantu, kterou jsem vám ukázala. A je to tohleto. Takováhle tmavě červená. Vybledla. A nějakým způsobem se mi to aj líbí. Já si nejsem jistá. Napište mi do komentáře, která varianta se vám líbí víc, jestli je jednička, tohle dám jako jedna, tohle jako dva, jo? A uvidíme, jestli se to objeví na e-shopu. Děkuji, že jste dokoukali tohleto video až sem, mějte se strašně moc hezky a nezapomeňte sdílet tohleto video, já ho potom přesdílím u sebe na Instagramu na stories. Děkuju, čauky.